projekt vznikl na základě malé hospůdky, že jsme se všichni sešli v hospůdce a řekli jsme si, co takhle udělat projekt Mamma Mia. Samozřejmě všichni zaměstnankyně souhlasili, že to je zajímavé. Tak začal se rozjíždět nějaký scénář, který se nám docela líbil. Dali jsme do toho scénář vlastně pro maminky, protože to bylo ke dní matek. A rozjeli jsme to i dětem ukázat, takže děti se na to podívali, byli nadšený, hrozně se jim to líbilo a tak jsme začali nacvičovat. Děti se strašně těšili, nacvičovali jsme to celkem krátce, protože děti nemůžeme zatěžovat nějakým nácvikem, nějakým drillem. Nejdřív cvičili spontánně, s radostí, pak už to bylo trošku unavnější, ale když jsem viděla teď ten závěr, prostě tu radost, když tancovali, když si šli pro své maminky, no tak ta všechna práce je si myslím zapomenutá a užíváme si všechny radosti z tohohle toho dne. Denisi, s kým jsi tancoval, řekni, a jak se ti s Janičkou tancovalo naposled? Dobře jsem mi tančoval s Janíčkou, tančoval jsem s maminkou a s Amálkou. Jak se ti to tady líbilo? Líbilo. A jak se ti tancovalo? Dobře. A z čeho měla mamka největší radost? Nevím. No, nejhezčí bylo to tancování v párech. Teďka na konci ty tři páry, to bylo úžasný. Adélko, měla jsi tady mamku? Ano. A který taneček se ti nejlíp tancoval? Se třásněma nebo se šátečkama? Se třásněma. Samozřejmě to děláme pro veřejnost, především pro matky a dá se říct, že už to tradice je, protože vlastně jsme se tady sešli asi po čtvrté. Dobře, že mi to líbilo. A mamka má radost. A že jo.